Zdravím, doufám, že jste těch několik posledních týdnů beze mě v pořádku přežili, přestože je mi naprosto jasné, že vám chyběl můj roztomilý úsměv a velmi promyšlený humor. Ovšem mám vysvětlení pro to, že jsem nemohl nabídnout svá kvalitní a velmi propracovaná videa. Dělo se se mnou totiž něco divného. A tím nemyslím to, že dokážu sníst celou rodinou sýrovou pizzu na posezení a nerozdělím se ani se svými neteřemi. Není tím míněno ani to, že mi denně přijde minimálně 5 balíčků od 3 různých přepravních firem a není tím myšleno ani to, že pokud denně neurazím minimálně 3 lidi, tak jsem smutnější než manželka fotbalisty, která zjistí, že její plastický chirurg má dovolenou. Co je tedy důvodem, že jsem se flákal? Měl jsem nějaké rozbité tělo. Tím není myšleno to, že vážím jako 2 průměrní lidé dohromady. Já mám totiž velmi těžké kosti a jsem extrémně chlupatý, takže pokud bych se oholil, tak mám hned o 30 kilo méně. Mám sice poměrně tlustý tukový svetr, ale obvykle mé tělo fungovalo relativně dobře. Pak se mi ale najednou objevila boule v podbřišku. A nemyslím onu bouli, která se objeví puberťákovi, když poprvé navštíví erotické stránky. Byl to pravděpodobně zarostlý chlup. Teď si určitě říkáte, zarostlý chlup, to nic není. Ovšem tenhle chlup byl větší mrcha než jedna nejmenovaná soutěžící v československém survivalu a skončil jsem na chirurgické ambulanci. Nebudu vám popisovat detaily, shrňme to tak, že to nebylo úplně příjemné. Nejen, že to docela bolelo, ale také jsem se musel svléknout a ukázat 2 sestřičkám a jednomu lékaři, jak je mě byla příroda štědrá, nebo spíše lakoma. To se stalo před několika měsíci a jsem si naprosto jistý, že zdravotníci, kteří mě ošetřovali, mají stále trauma. Já ho mám také a kromě toho mám v podbřišku jizvu, o které sice lidem říkám, že ji mám z operace, během které mi zmenšovali mužskou chloubu, ale pravdou je, že to mám ze zarostlého chlupu. Říkal jsem si, že to byla náhoda a že už mě nic podobného nečeká. Byl jsem ale naivnější než dívka, která se poprvé zamiluje a věří, že je to láska na celý život. Jednou večer jsem totiž šel spát a tady v záhybu ruky jsem ucítil nějaký malý hrbolek. Řekl jsem si, že je to jenom pupínek, že to bude v pořádku, ovšem ráno jsem se probudil a měl jsem tam bouli větší, než je průměrná garzonka v Praze. Tomu, že bych šel znovu na řezání, jsem se chtěl vyhnout víc než nízkosacharidové dietě. Bohužel mi ale tady rostla boule a nakonec byla tak velká, že jsem nebyl schopen ohnout ruku. A já pravou ruku používám poměrně dost. Tedy samozřejmě pouze k práci, k ničemu jinému. Upřímně řečeno, už jsem toho měl plné zuby, ale chtěl jsem být optimista, protože mi lidé říkali, přesvědč sám sebe, že už se nic podobného nestane a vesmír to zařídí. Co myslíte, že se za pár měsíců stalo? Koukám na své pravé rameno a říkám si, Honzo, konečně se to posilování začíná vyplácet. Pěkně ti to roste. Ovšem zjistil jsem, že to není sval, ale další boule. Zkusil jsem různé masti, obklady a babské rady, protože se mi znovu nechtělo na chirurgickou ambulanci, kde se obvykle čeká déle, než trvá povinná školní docházka, ale boule ne a ne zmizet. Jestli máte slabý žaludek, tak teď chvíli neposlouchejte, protože ze mě stříkalo víc hnisu, než stříká vody ze zahradní hadice. A asi tušíte, jak to skončilo. Už po třetí za necelý rok se mi na těle objevila další díra navíc. Přiznám se, že mě to rozhodilo a od té doby, když se mi na těle objevil jakýkoliv pupínek, tak jsem ho sledoval víc, než sleduje kluk Instagram své bývalky, která si našla nového kluka. Bál jsem se totiž, aby se mi neudělala další boule. Nechal jsem si udělat stěry z kůže, jestli tam nemám něco, co tam nepatří. Změřil jsem si cukr v krvi, jestli nemám diabetes, protože lidé s cukrovkou častěji trpí na záněty, ale naštěstí je všechno v pořádku. Marně tak přemýšlím nad tím, proč se mi dělo, co se mi dělo. Napadá mě snad jediná věc a to, že se ve mně hromadí vztek a nenávist, která chce občas ven z mého těla. Nicméně, tímhle videem o boulích a hnisu jsem vám chtěl ukázat, že jsem se na vás nevyprdl a budu se dál snažit natáčet, protože nechci, abyste přišli o moji báječnost.